V létě roku 2008 jsem připravoval knihu s názvem Úspěšná sebemanipulace. V té knize šlo o to, jak to udělat, abychom správnými kroky docílili toho, že budeme úspěšnější. Bylo to o tom pozitivním přístupu, co dělat mám. A najednou jsem zjistil, že určitá část té knihy se mi do toho prostě nehodí. To byla taková část, kde šlo o to, co dělat naopak nemám. Od čeho se oprostit, co dát pryč, co odstranit. Jestliže máme chaos v hlavě, tak vlastně ten lidově řečeno bordel, jak se ho zbavit. Tak jsem to dal bokem a o půl roku později, v lednu 2009, jsem vydal knihu s názvem Debordelizace hlavy. Ta kniha byla velmi úspěšná. Jednu dobu se jí podávalo více než všech ostatních mých knih dohromady. A o 8 let později, v roce 2017, jsem na základě této knihy připravil přednášku s názvem Debordelizace hlavy tour a objeli jsme s tím naši republiku i Slovensko, bylo to asi 17 přednášek. A nyní vám tuto úspěšnou přednášku z úspěšné knihy představím jako online produkt.